Tak je 4.56 ráno, vyrážím na trip na úplně druhou stranu Evropy. Ve 14 ráno. Letím je to v 6, letím business class, poprvý snad. Neupgradovaně. Takže máme kempra, je teda pěkně rozpáraný. Klienti takový dva důchodci, no co se dá dělat. A můžu vyrážet směr Praha. Nevím, kde se teda budu moc zastavit, protože jako docela spěchám, abych to odvez klukům do servisu. Ale přece jenom 2600 km přede mnou. Ha! To bude zábava ještě. Místní výdl, čověči. Ale to je úplně stejný jak u nás, akorát, že tady mají lepší věci. Tohle se s našimi vůbec nedá srovnat, ty naše jsou pěkný sračky. Tak, první co musíme si vzít tady, samozřejmě duct tape. Taky dodáváme do auta stříbrnou, černou a bílou. Oni mají bílej damage, ty vole, oni to opraví stříbrnou, no to je prostě selský rozum, vole. Trošku chybí. No, takže tohle je moje montážní místo. Tady to budu montovat, teda montovat, já to jenom tak jako přelepím duct tape, jo. A sledujte to. Krávo. Ty kjávo. Takovouhle džuznu. A prý o takový ty, jak máte přesně u takhle u Lidlu. Když tam mají takový ty šmejdy, že se tam pod tím dá stát pěkně autem. Tak prý se tam chtěli narvat s tímhle, no. Tak nenarvali. Možná narvali teda, no. Takže nejenom, že udělali tohle. Ještě tady je jedno. A tady pěkně takhle pokračovali na Markýze, jo. Čiliče. Cokoliv si neopravil lepenkou, znamená jenom jedno, použil si málo lepenky.